tam tučňáka. To teda moc neklouže. Tady byl určitě nějaký posypaný, to tady bude totiž. A Ivan, asi si budu tlačit. Hele, nám to ještě hele, a šlapni na to, ať to jede. Tady to. Počkej. Já se rozeběhnu na traktoruj mi to. Počkej, ještě. Úprava obuvy. Počkej, no. Počkej, ale dáme dvojbob. Ty budeš moje stáně, já tě budu tlačit. Dobrý zas. Prostě jdeš dolů úplně s prodřejnýma kalotama. Ne, asi moc. Fialová od zimy. Ale v obytní si to budeš muset nějak brzdit, že jo? Jo. No mi to startujte. 3, 2, 1, teď! Tak jeď. Co? Ne, neházej. Jenomže já takhle do zatáčky nezatočím. Počkej, neházej to. Mám místo té střelecké pistoli. No ale dobrý, bacha na mobil. 3, 2. Jel teď. No pojď. To neklouže. Ježiš, to je debil. Rampou, co? Padá ti zub. Mu vypadnou protézy za chvilku. Ti tam vysej rampuchy mezi zubama. Tak to mám dost. Udělej mi tyčku. Jakou tyčku. Jo, jako lačku. No, budeš Chce vytírat zádama. Ježišmarja. Ty byli vystýnej. Takovej divnej. Hop, hop. Už mi mrzne ruka, vážení. Ne, ne. No teď to bude zajímavý, teď to bude zajímavý. Jedu, teďka jsme jen to tam pěkně uklouzali. Pojď, chytám tě. Můžeš, dobrý, zprava dobrý. Ale mi tady si bude trošku blbě. 20 centiáků lampa. Musíme bude zajít takhle stranu. Teď se nerozjede, ne? No, ještě nebudem tlačit. Pojď, já už chci tlačit, pojď. Smekej se. Smekej to. Uhni. Já už si roztlačil. Aha, vyšuhnula. To zamrzí. Jo a jo. Tak čau. Čau.